Co nám řeknete na začátek naší exkurze? No, že jsme ve Strakonicích na nádraží, že se počítáme, že už vím, že chybí 5 lidí, jo, ahoj. Jakože budou chybět. No, ale ještě pořád nás není pro teda 5. A ještě zadám první úkol. Všem poslouchejte dobře. Na nádraží se dá zjistit nadmořská výška. A víte kde? Jo, je to Já klapni to, ať to vyfotit. Co pak se děvčata děje? Ale... Zima, zima? Jo, zima. Nám povíš na začátek našeho výletu. To je nejvýmluvnější. Budu vypozovat a usmívat se. Ne, je to tady začátek výletu. Hlavní nádraží. Pravidel je 7 hodin a 4 minuty. Tu chvíli první procesy jasný a se službou v obavě přepravy je ve zadní části I tam těma dveřma. Jenom procházíme, nechte se rušit. Točí, jí, mě. Co pak to tady máte za sport? Ona mi brní šlápe na nohu. Ne, já jsem ti do ní kopla, ty jsi mi šlápla. Ty je buď ticho. Jak je brní vykopla. A pak ty je... No to se uděláš potom, co si... No nevím, ty dodělá ti. Tak se dělá co? Já jdu od ní pryč. Hele, průmysl v Budějovicích. Co ještě bylo? Kromě Lanovo, loděnice. Pivo, samozřejmě. Dneska jsou 2 pivovary, který 2 v Budějovicích. Budvar, Budweiser, to je... Samson. Proč se jmenuje to druhý Samson? Podle Samsona. Podle nějakého člověka, to je biblická postava, jak souvisí ultrasilný silák, co bojoval s lvem, holejma rukama, co udělal s lvem? Roztrhnul mu Rukama hlavu a roztrh mojí vejpůl. Holejma rukama, tak to sahla by si lvovi na tlamu. Já teda ne. No a hele, co společného Samson s Budějovicema? Ne, že jako silný, že podle toho, jak to je... Zachránil Budějovice. Ne, trošku konkrétnějc ještě. Před lvem. Hele, co v Budějovicích je někde Samson. Samsung. Kašna, no samozřejmě, na Kašně je socha veliká a tam je Samson s tím lvem, jak mu tu tlamu trhá. Jo? Čili do názvu ještě to slovo Kohinor. Co to znamená? On se jmenoval Josef Hartmut, tak to je vysvětlený. Kde se brali to Kohinor? Trošku víc. No to i takový tam od... Jakože tam měli ty nádobí, teď jako vařit. Ne, to z kochn to nesouvisí, to jako i noor, ještě jsou tam 2 o. A ještě tak se to divně píše, ono to není žádný český slovo, ani německý slovo. Toto z našeho výletu zatím.
rezervu, že to je bezvadný. Co ještě? Že jsme zrovna na radnici, to doufám, už tam máš psáno. A na radnici jsme z jednoho prostého důvodu, že tady jsou záchody. To už jsme dostali ty otázky. Hlavně, aby nebylo nějaký překvapení. To se nebojte, o něco vymyslí. To bude písemka na celou Českou republiku. Si neobnáme nějakých 100 otázek. Menševory budeme psát tu písemku teda. Na 10 minut. Paní učitelko, Mirek si vás na něco ptal. Mirek. Čekal jsem se na nějaký překvapení. No ano, ale to až po... Znáš kytrvajíčko? Prosím tě, nemůžu tě prozradit překvapení na začátku. Co? Máte někdo ty otázky na výklad? Ano. Mám všechno napsané. Ale mobil prachy k sobě a sešit s otázkama. Tak takhle se tráví čas v muzeu. Jsem dělal. Já taky stanu dolů. Polevuješ, zaberu. Vydej na hlas. Co? No to musíš říct, teď zpětně už neříkej. Co se tím tady hádala, no? Co, jedeme? Jde na bourej. Už jedeš. Ale za chvíli se dostaneš do Nišovic. Ještě tak 20 km. Nedojede. Čeká tě pár kopců. Jen pak se, to kdyby si nešel na vědě, co nejsi. Takhle na tom se... Sedni si na ní a prostě z něj nespadí. To bylo příjemné. Takhle jsem se někdy. Pamkejte se. Máte všecko? Máte všecko? Co jsi měl? Otázky tady z toho patra. No, sedni si. No tak přečet si tam ten text, no? Víš to? Neříkej to, víš to? No možná. Jo, až budeme... Alík se dobrovolně vzdává. Ne, nezdávám. Cože? No a... Katko, ale líp se tě to bude to natáčet tady odsaď, jako na všechny. Jo. Já tě rozumím. Ale mně se nechce stávat. Ty na to přišel. Patří, prozkoumej to. Jo, ne.